This arm means harm. Mě to za spajka nejde, ale... No, tak jsme asi skončili. Tady tu hru asi prohrám. No lidi, tak to jsme asi prohráli. Dědo, pojď sem! Dědo! Tady. Lidi, počkejte chvilku, jo? Dědo! Pojď sem! Prosím! Pojď sem! Tancuj. Dědo, pojď sem! No, Pojď sem! mluvím! To mluv! Tak pojď sem! Mluv! Machka. Co je? Dědo, koupíš mi toto? Prosím. Co to je? Já to nevidím. Soukej mi do té hry. Já to neumím hrát. Ale umíš. Tak počkej tady, já ti to ukážu. Jdeš. Ne? Dej pokoj. Dědo, prosím. Co tam má? Dědo, prosím. Ne. Možná zaujala společnost. Prosím. Dědo, prosím. Nikolasu, máš tady hry, tak ty stačí, ne? Ale já si tam chci něco koupit v té hře. Co to stojí zas? No já si to chci koupit jenom z 80 gemů. Ne, prostě. Jo, prosím. Těžká učitelka. Prosím. Jo, ty říkáš, že byla nevíc říkala. Já potřebuji heslo od Mastercard. Já nevím Mastercard. Máš. No, Co tam děláš? Pojď, jo. však máš Mastercard. Nikolas, vypadni. Ale já si jenom vydávám tu Mastercard. Kartu. Dědo, ale já prosím. No, ti dám, vypadni. Jsem. No. Stojí.
tam dělá? 129 korun. Jaký heslo? No heslo tam není žádný, já heslo nevím. No určitě heslo tam je. Teto nevíš jak... Teto? Je. Teta neví. Ale určitě. Teta neví. Teta je taková... Teta je taková... I vidíš je, 5 nebo